Sparta odjíždí z Třince bez bodu. Pane Jandači, vy jste znovu ztratili poměrně dobře rozehraný zápas, jenomže teď o tom rozhodla druhá třetina. No přesně tak, no, my jsme v té druhé třetině neubránili tu jejich první lineu, hlavně tu první situaci. Tak řekl bych trošku laciný góly, samozřejmě góla přesilovce, který zvyšoval na to, na ten obrankový rozdíl, ale každopádně první třetina měla jakž takž parametry, nedáváme šance, měli jsme dva samostatné nájezdy, ale postupně bych řekl, že jsme se vytráceli a že Třinec přebíral otěže a zaslouženě vyhrál. Vy jste kritizoval hráče po tom předchozím zápase, že vám tam chybí taková ta touha s tím zápasem ještě něco udělat, to tam dnes bylo, aspoň v té třetí třetině. A touha, ano, ani jako spíš touha, my jsme nepotřebovali s tím zápasem něco, my jsme potřebovali hlavně ubránit ty výsledky, to znamená, jako soupeř musí něco dělat, ale my nesmíme být pasivní a musíme být obětaví a to jsme v těch posledních zápasech neviděli. Dneska tam nějaká taká snaha byla, ale jako nestačilo to. Milan Jurčina říkal, že i ty prohry vám dávají sice negativní, ale drahocenné zkušenosti a že tím tým roste. Teď by možná bylo na čase, aby tým přestal růst a začal vyhrávat. Máte pravdu. Máte na čele krásnou jízvu, my vám přejeme hlavně bezbolestný srůst a v mnoha kulturách je taková jízva považována za znak mužské udatnosti. Děkuji vám. Geoffrey de Peyrac možná budu tak vypadat. Uvidíme, co na to řeknou doma. Tak ještě abyste začal kulhat. Děkuji za rozhovor. Jo, díky.